zaměřili na land, druhou hru kam jako, že měli dát high killovku, tak ne, že to by, ale jakoby, jo, nice. Dali top 9 jenom za kolika killama? Nevím, prostě potřebuji dát bombu jak svině teďka. Potřebuji pushovat každýho, no, tak jak teď pushovat. Potřebuji dát minimálně 20 kilů ven teďka. Minimálně. Nice, okay, skoro 20 už. Po čtvrtý šli 40 minut late, 4x šel vrak 40 minut late a 4x kešle. Tak schválně se dá jedna skill. Já otevřu miniho, EQ mini 456. A V E Kiko 97. Ať vím, kolik dá kilo mini první. A nice kick out má. Čtyřce to bude určitě. Jako záleží, no. Nesmí dělat prostě žádnej fight, jako to je nejhorší, že oni musí pushovat nejlíp všechny. A nesmí prostě dělat žádnej fight. Takhle to je jeden fight, tak prostě zahodil se. Ale pořád to není nějaký extra dobrý lobíčko, no. Hop. Na. Tak mu tam běhnul dozad. Okej. Na. To je antipek jede. Dobrý kiko za jedno z toho triále. Nice, u mě pušnou. Nice. Let's go. Co, to buď můžu... Na. To bylo jak nevidíš ty. To bylo jak neviděl v tom bricku. What the fuck? To co je? Nice, jeden knock. To vlevo je kiko. Toolbox, last, dead. Nice, let's go. Dobrý bubák, mám minus pár jenom ohně. Mám pam. Jako, měl by si hodit ty splashy, jako kdyby ten člověk měl zlatý spas, tak no, přesně tohle, no. Bubák dead, jako může ho rebootnout v lazy, ale... No, ale to nevím, jak zvednou, no. Aha, oni ho nezvednou, on reboot vlastně už... On reboot je na jiný straně, sorry, já jsem dement. Na! Nice! Tu, co mu dal. Jako mám cipl jak bubák, no. On měl zlatou čárčku, kámo. Kdy ten týpek sekundu držel, ale get it, jako. Ne, ten třetí je dead, ale... Ne, okej, okay, jednoho knocknul. A ještě to můžou dát ve dvou. Jako není to dobrý lobíčko. Takže to můžou dát ve dvou. Bug je nějak vošt, kam dosáhne na něho čekal týpek v kouně a dal mu za 200. Toho můžeš zajebat prostě. Nice, co dělá kamo ten týpek? Když to jak zdrhá jak krysa posraná. Dobrý, tam ten týpek knockl znova toho, co knockl už jednou. Nebo to byl ten druhý a mají podobný nick jenom. No, on jim padnul, kámo. A ten třetí tam kempí. No, on finishnul toho nadknutýho. Neříkám, že ho nenajdou. GG, no. Kolik mají killů? 7, 20, 28 killů a zbývá 30 lidí. Tam docela dost bodů to, já bych to zahrál na vin, actually, spíš.
dobrý. Jakože jako logicky nebudou jako kempit, ale že jako nebudou pušat jak psychopati. Protože potřebuji tuhle, z téhle hry dát co nejvíc bodů. Nice. Mytické obdá bomby. On mu ho vyžeral ten týpek asi. Já vyžeral mu ho. Zajebe ten druhý, aspoň tam to, v té zóně, to musí. To je dosáhl free kill. On má pepper. Okay, zajebe ho ten druhý? Ne, zajebe ho nikdo. Jako kdyby nebyl bubák, tak dají 40 kg a vin, podle mě, no. Jestli by nebyly nějaká mlaky, nebo je někdo negrifnul. Reálně by dropli actually 50 kg. Možná. Možná 50 kg by dropli. Actually. Jasně, já jsem ten follow. Může dát třeba někdo, prosím. Každý na YouTube vydám videa, actually. Takže. To sám reálně měl jak difolo. On má 3 pedikika. Oni tam mají high ti tady 3. Pedne jim tam, pednou jim tam, nepednou ne. To bylo psychopat. To ne, 50 spíš 40. Jakoby teďka mají doslova 30. S tím, že nemůžou pushovat. Kdyby neumřel buba, tak by ještě pushovali. Do teďka. A teďka by vzali high. By dali 50. 30, na však jo, 13 plus 7 je 20, plus 8 je 28. Fuck, kde ti? No, oni to jdou na ven, podle mě. No jo, že potřebuji vytřískat co nejvíc vodu. Oh, nice! Ok, jsem tohle neví tak bluznul, ale... Jako byl fighty. Nice! Dobrý to má, nebo nemá, dobrý dead na zónu, easy. On je flopera. Pane dolů za tím týpkem. Jsou 2v1 proti tomuto. Zona jim jde back. Jestli na ně nikdo nepadne, jak to vyhraju. Chybí nám 3 saby do 300. To jsme mohli dát dneska. Je se tady najdou nějaký milionáře přece. Dobrý, to je free kill. Na, dobrý, nice. Takže free refresh, kolik má kýto? 200 matra, ten druhej. To je nějaký málo, nice, free refresh. Ale potřebuje ještě něco refreshnout, no. O, ok, dobrý, on měl dost. Ten týpek měl kolik, kámo, je bytě, on měl full, ne? Jo, ten týpek měl 5. Mají 1200 matra dohromady. Měli ustavit na chill. Akorát potřebuji nabrat killy, no. Což ve dvou se jim bude sprayovat docela špatně. Nice, má ho. Já ten druhý má easy. Mají další kill, to má kolik? Už mají 30, jo, 31. 31 budou mít, jak dá finish. Můžu to hlavně vyhrát. Nice, to tady našel. Nice, 500 matra, easy. Nice, ten zlko zabij dalšího. Mohli dát 50 kg. Říkám, že kdyby byl bubák živej, tak daj 50. Protože tu dobu, od té doby, co jim cípl bubák, by stihli pušnout ještě tak další 2 tria. A teďka by hráli úplně jinak, že jo? Teďka prostě hrajou na win. Kdyby žil bubák, tak vole, jeden čupí na haje a bubák z vole... Tam s někým skáče dolů jak psychopat. To co je za boty prostě. Dobrý, to mají další kill. 8, 16, 31, 32. No, páde úplně na chill. 45 určitě, kdyby žil bubák, si myslím. Jo, tak jako dávaj nějaký killy, že jo, ale prostě kdyby žil bubák, tak normálně jeden zůstane na haji a Kiko a bubák dropujou dolů, kámo. Se zajebou třeba 2 tria minimálně. Jenom oni.
Hej, GG, já jsem na to, už to zprojevo. Neže žádný full trio, to je jedno duo a solo. Ten s tím, že je solo. OK, 2v2. Musím se dokýt, dobrý solo, tady. Má 52, druhý má 100. A ten jak spreje skrz ty zdi ještě. Kamo, hlavně ať ale ten týpek nedostane odkyka vampam nebo něco. OK, Kiko jenom knocknul na zónu, on mu zahal toho teammatea. Kiko má knock plus flopra, takže vyhrál nejspíš. Jo, ten týpek ho pushuje, pře nic nemá. Takže Kiko jenom stačí stavět. GG. GG.